druhá světová válka a první rozhlasová nesvoboda. Po válce se i rozhlas svobodně nadechl a přináší i své vlastní zpravodajství. Nadechnutí ale netrvalo dlouho. S rokem 48 přichází další, tentokrát komunistická totalita. Léta 60. to už byla pro rozhlas úplně jiná písnička. Srpen 1968. O československý rozhlas se znovu bojuje. Marná sláva, bylo to tak? I v rozhlase bylo slyšet takzvané Husákovo ticho. Cinkání klíčů vpustilo na rozhlasové vlny znovu i Radiožurnál. Děkujeme vám, že jste s námi už 100 let. Hezký večer, milé dámy, milí pánové. Drtivá většina z vás mě znát nebude, protože na rozdíl od mých kolegů, rozhlasáků, nejsem za mikrofonem.